neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si představíme nadační fond, Moravský nadační fond for Ukrajina a povídat si budu s předsedou správní rady a se zakladatelem Lukášem Dvořáčkem. Pane Dvořáčku, hezký večer. Dobrý večer vám přeju. Moravský fond for Ukrajinu. Pomáháte Ukrajině, pomáháte lidem na Ukrajině a to především na východě, v Luhanské a Doněcké oblasti? Přečetla jsem si to správně? No, my jsme s tím takhle prvotně začínali, že vlastně tam to je už dlouhodobý konflikt a na Dombase, tak tam je nejvíc potřeba pomáhat, no ale tak to 24. zrovna v den mých narozenin se to nějak trochu převrátilo, takže uh, pomáháme vůbec Ukrajině, protože to je potřeba vlastně po, celém, po celé zemi, po celém státě i tady. I v Česku se na nás můžou Ukrajinci obracet, uh, můžou spolupracovat, jakože spolupracují uh, pro svou vlastní zem. Takže to není jenom na té, v té Luhanské a Doněcké oblasti, ale, ale vlastně po celé Ukrajině. Takže vy jste založil Moravský nadační fond ještě předtím, Byl před založený, Ano, byl založen ještě před tím únorem, 22. prosince 2021 jsme to zakládali, s tím, že teda budeme pomáhat tam tím směrem v tom zamrzlém konfliktu nějak zlepšovat podmínky pro to žití těm občanům na východě Ukrajiny. Pak se to změnilo v tom únoru a já už jsem 27. února, tuším, že to bylo, stál na hranicích, kde to bylo jako z na maso, chaos a zmatek, nikdo to tam neorganizoval, my jsme tam vezli nějaký materiál, který teda se provážel přes hranice, protože tam nikdo nevěděl, co bude, jak bude. Takže někteří kamarádi, co teda jeli na Ukrajinu, tak to provezli, nějaký materiál, jsem se vracel zpátky do Čech s nějakýma běžencami a během toho měsíce jsem to otočil ještě tři, dvakrát ještě potom. Pak ještě následně dvakrát jsem tam byl. Vozíme materiál, co je nazbíraný, co teda dostaneme od sponzorů, většinou zdravotnický materiál. Předáváme dobrovolníkům v Zakarpatí, v Zakarpatské oblasti většinou už horod, Dá se spolupracovat s železnicema, s ukrajinskýma, kde když je toho víc materiálu a na delší trasu, tak se jim to dá předat v Mukačevě na nádraží, kde to transportuje zdarma železnice do postižených oblastí nebo k tomu, k tomu příjemci, když se to domluví, ta trasa, to taky není problém. Teďka jsme objevili, nebo objevili, není to objev, ale novou cestu, kdy tam perfektně funguje jejich společnost Nová pošta, takže všechno posílat přes Novou poštu. Čo ono pro tu Ukrajinu i tak za relativně normálních okolností je minimálně z toho už horodu do Bachmutu den. Den cesty, neustálého cestování, to přes celý, přes celý stát, který je dost velký, je to největší evropský stát. Jo, a je to náročný, Časově, takže my to řešíme tímhle způsobem. Máme tam dobrovolníky, co jsou třeba z Lvova nebo z poblíž, kteří si mají svoje sklady, možnost zase dál distribuovat do nemocnic, mají tam další návaznosti. Dokonce teď jsem byl osloven <coughs> přímo z Českého centra z Kijeva o dopravu nějakého materiálu, který zase budeme řešit tou novou poštou jo, protože tam je možnost to kde vyložit, oni to mají kde skladovat a mají dostatečné kapacity na přepravu. Jo, a z ekonomického hlediska je to nejjednodušší. Oni jsou schopni pozbírat ve třech, čtyřech městech, naložit celý kamion a odvíst to do Kijeva třeba. Je to formou tak, jak máme tady zásilkovny a pepelky a tak dále, tam mají jednu tuhletu službu, takže oni jsou schopni tohleto. Co teď nejvíce potřebují lidé na Ukrajině? Všechno. Teplé oblečení, ale oblečením je Ukrajina docela zásobená samozřejmě. Jo, to je nejjednodušší nazbírat, ale e, jsou to elektrocentrály, powerbanky, zdravotnický materiál, sanitky, na co si vzpomenete, nářadí, cokoliv, krompáče, lopaty, motorové pily, prostě všechno, ono se to neznalo, to je opravdu všechno. A cokoliv bych dostal, jo, tak tam jsou schopné odvist. Jo. Jestli to jsou světla, svítilny, svíčky, eh, jak jsem říkal, ty zdroje energie, eh, pitná voda, prostě cokoliv, vařiče, hm, jo, plynový, napevný lích, vyloženě kempovací věci. A co nejvíc potřebuje, aby vypadl Putin, že <laughs> No tak to víme všichni, jak Té, nebo co jste cítil, protože vy jste vlastně lidem na Ukrajině pomáhal ještě před invazí? Ruska, co jste cítil, když jste slyšel v únoru ve zprávách, vlastně, že tam vypukla regulární válka? Já jsem byl mezi nočníma zrovna, ne? jako jsem zaměstnanec, a byl jsem mezi nočníma, když jsem to viděl, nebo ponoční. A ponoční jsem byl. A ponoční přednoční. A když jsem to viděl ve zprávách, tak <laughs> říkal, jako. <laughs> Snad asi ne, nebo jsem přemýšlel, jestli si mám jít někde na liska, doplachnout se vlažnou vodou, že to řeknu takhle na ostro. A <laughs> já jsem tomu nevěřil. Že se to asi něco chystá, jo? to pořád se tak to rusko s tím na tém štengrujou. Případne mi to tak, jo? ale že ti Rusy jsou prostě zločinecký válečný národ, který se potřebuje furt někde být, to víme všichni, ale, ale člověk si to nepřipouštěl. A pak to začalo, jo, a opravdu, když jsem byl, já jsem byl po celém tom svém takže po těch dvoudenních a dvou nočních jsme nazbírali nějaký v rychlosti materiál, což mě zas přes kamarády oslovili nějací lidičkové, co potřebují někde něco uložit v rychlosti, a pak si to někdo vyzvedne, no tak se to navozilo ke mně do garáže. Pak mě ukecali. to dovezu do Herského hradiště skončil jsem ve Vyšných Německých po těch nočních. Když jsem to tam viděl, ten chaos neorganizovaný, který vzhledem k tomu, že teda otec můj pracoval na horské službě, tak vím, jak tady tyhle ty neštěstí, hromadný neštěstí, a byl jsem v tom až kolenej, organizovat, tak mi to tam připadlo úplně šílený od některých velkých organizací, že to nejsou schopni zvládat, nejsou schopni zvládat ani ten transport, když jsme tam požadovali někoho konkrétně z bodu A, což byl ten hraniční přechod do bodu B, což byla pro mě ostrava opava, mám to po cestě Bruntal, Rýmařov, nebo je nechám přespadu, mě doma uvidíme, jak co dál, že jo. To tam prostě nefungovalo absolutně, tam byl chaos zmatek, no myslel jsem si teda svoje, no a vrátil jsem se tam znova, Uh, to už jsem vezl do Užhorodu na benzinku, do Vrovolníkům, zase nějaký materiál, uh, potom se předávalo... Uh, Já vás předuším, musíme si dát krátkou přestávku, ale v rozhovoru budeme pokračovat po dobra. krátké pauze, kdy si pustíme písničku. Posloucháte pořádné ziskovky Slenkou Roštokovou na rádiu applaus. Ziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applause. Dneska si představujeme Moravský nadační fond for Ukrajine a povídám si s předsedou a se zakladatelem Lukášem Dvořáčkem. Pane Dvořáčku, potřebujete materiální pomoc, potřebujete i peníze, jak vlastně, bavili jsme se o tom, jak vlastně ty to zboží dopravujete na Ukrajinu. Kolik vás ve fondu pracuje aktuálně? My jsme tři. Tři já, lidé. Já a dva místopředsedové. Oh, pracujeme, no, děláme to zatím při, při, zaměstnání, tak jak by to asi si myslím, že by ty neziskovky měly fungovat nějak při zaměstnání. Dělat dobro, prosím, oficiálně, jo, ale asi na tom netěžit. Tak mi to připadne. Děláme to ve volnu, jeden kolega z Velké Bystřice má teda ještě nějaké návaznosti na dopravce ukrajinský, co je s mikrobusama, takže ten je menší množství schopný posílat tímhle způsobem v tom nám i některé autobusové linky pomáhají. Jo, když je potřeba poslat nějakou rychle krabici, tak se to dá všecko. Všecko jde, když se chce. No a jinak ta doprava, dělám to vlastním autem, koupil jsem si vlastní voziček za to 2,5 tunovej, jo, takže jsme schopni, tak jak jsem říkal, to dovist na přes hranice, už horod nebo někde poblíž Mukačevo, a dál prostě to posílat buď tou novou poštou, nebo si přijedou ti dobrovolníci. Jo, ono už tak je to nějakých 600 kilometrů, takže ekonomika je neúprosná. Jo, já dobře, nevemu si plát, tak jak by to udělal každý jiný dopravce, jo, tak nevezmu si plát, udělám si výlet. No, už ty Tatry znám pomalu z paměti, ale udělám si výlet, budiš. Je to dva dny výlet, jo, cesta tam, cesta zpátky, teď možná tam člověku někoho přespí ze známých, nebo ne, nebo v autě, Budiš. stání na hranicích záživné, ale taky jsem to zažil, když jsem jezdil do Německa třeba, takže to mě nějak nepřekvapuje, jo, ale... A hradíte si aspoň, uh, necháváte si hradit aspoň tu cestu, nebo to platíte taky ze svýho? No zatím ze svýho. A máte... Zatím ze svýho najdou se, nemá se to, najdou se ještě takové dobré duše e, mezi třeba dopravcema, místníma, našema, tam, co se známe, s traktoristama, se soukromníkama, jo, se zemědělcama, s vlekařama, kteří teda nedají prachy, dotáhnou dva kanistry nafty, jo, si to tam a mazej, jo, ale to nebude asi do nekonečna. Jedna věc, a druhá věc, ještě jsou s tím spojeny další věci. Já jsem měl zájem tehda na, na po slovenském ministerstvu dopravy, aby aspoň tu přepravu té humanitární pomoci oficiální jo, mohli zprostit dálničním poplatkům. Nehde to. Jednal jsem to čtyři měsíce, nefungovalo to. Mluvil jsem i s prezidentkou, nefungovalo to. Prostě mají 1548 výmluv. Já to udělám jako prostě fond, já jsem oficiální organizace, nebo jsme oficiální organizace, jich víc. Někdo třeba chce něco převést, může se na nás obrátit, není v tom problém, jo, ale to jsou takové zase více náklady, nejenom to palivo, ale kdokoliv nemusí být kovaný z oboru autodopravy, ale, ale víš, že to není jenom o tom palivu, jo? to je prostě celá amortizace auta. Kupte si dneska takovou dodávku, jo, tři a půl tunu nějakou dlouhou, to, co mám třeba toho sprintera, tak za něho dáte 200 tisíc. Jo, za ten přívěz, to, že jsem to zehnal, jak jsem to zehnal, jo, za takový přívěz, co mám, dáte 80 šup a tam jste na 280 tisících minus a ještě jste nezačala nic dělat. No, a teď mi, teď mi řekněte vlastně, z čeho to poplatíte? To je z výplat, já jsem to auto stejně chtěl, nebo chtěl, já jsem ho koupil za podstatně míň, dával jsem ho dohromady. Přímě jsem zehnal za podstatně míň od kamaráda, jo, ale je to z výplat. Je to vyloženě zatím z výplat, protože se o nás neví nebo nechce vědět, jsme Moravský nadační fond a to nikdo moc nevyhledává, tu Moravu. Tak mi to připadne, jo, takovým způsobem. Co byste potřebovali od posluchačů, kromě peněz, teda, co se týká materiální pomoci, co by se vám teď hodilo? Všechno, nářadí, elektrocentrály, trvanlivý potraviny, obvazový materiál, nosítka, prostě všechno. Jo, ale samozřejmě s rozumem, jak jsem říkal, Ukrajina je docela ne, říkám, zaplavená oblečením. Oblečení se jakž takž, jako podaří se sbírat i v tom malém okruhu toho našeho rymařovského regionu nebo potažmo Olomouckého regionu, kde mám známé kamarády, vědí o tom, takže to, mi lidi volají, hele, mám tam ze tří ze čtyři pytle, přijeď si, jo, a to je zase to, co se bavíme o těch nákladech, přijeď si, mám to v Přerově. Jo, šup tam, šup zpátky, jo. to už máte zase nějaké... Pořád se motáme kolem té ekonomiky, bohužel. Jo, to, je, to je celý ten problém. Máte představu, kolik jste do toho už nasypal ze svého? Já to nechcu vědět ani. Já to nechci vědět. Ale tam jako budeme asi přes nějakých, já nevím, snad 100 tisíc. Jedna ta cesta, říkám, čítá tam a zpátky nějakých bylo jako 1200 kilometrů a když budu moc hodnej a budu počítat 10 korun na kilometr, tak jsme na 12 tisících. Asi. Jedna cesta krát pět, teď se chystá šestá šest. To jsme nějakých 60, 72 tisíc za rok. Jezdíte každý měsíc? nebo jak Ne, jak se podaří uh, nazbírat materiál. Teď třeba je, teď jak jsem říkal, zapojili se Ukrajinci, zapojilo se i to České centrum v Kijevě. Byl jsem osloven uh, ohledně přepravy, vědí o nás, je to dobrý. Potřebují něco dovíst a poslat. Jo, fajn, takže ono se to takhle rozšířuje pomaličku. Jo, ti Ukrajinci z Brna, je to nějaká jihomoravská ukrajinská iniciativa, si nezpomenu na jméno, na název, ale zehnali si, dovezli si, přispěli na cestu a vědí o tom, jsou s tím smíření jako nebo smíření, prostě umí počítat. Jo. Kde kdo si myslí, že hele, ty máš neziskovku, tak ty se máš. To se ti teďka daří. Jo, to se mi daří. To takhle nefunguje. No, Posloucháte tak nefunguje. pořád neziskovky s Lenkou na rádiu Applause. Dneska si představujeme Moravský nadační fond for Ukrajine. Ziskovky. Posloucháte pořádné neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applause. Dneska si představujeme Moravský nadační fond for Ukrajine a povídám si se zakladatelem Lukášem Dvořáčkem. Pane Dvořáčku, říkal jste, že je to pro vás složitý, protože vlastně to děláte ve třech lidech. Stojí vás to poměrně dost peněz z osobního účtu, když to řeknu takhle. napadlo vás třeba se spojit s jinou neziskovou organizací, která také pomáhá Ukrajině? No, tak nebo po Facebooku jsem rozeslal samozřejmě, když děláme, spolupracujeme s Doniem eh, ohledně sbírek, ale to je zase o lidech. Jo. Jedna organizace vám tam nazbírá 3,5 milionu, Jo, druhá organizace ne, nevím, jestli mě má někteří zablázna, jestli si myslí, že si dělám srandu, ale s něma spolupracujeme nějakým způsobem. Teď se to rozvíjí trošku, trošku dál po jiných, po jiných, městech, po jiných organizacích, které nejsou neziskové třeba. Jo, nebo nemají z toho humanitární pomoci, gormocco co dočinění, ale chcou pomáhat, tak jak v tom Brně se zadařilo ti jsou si vědomí, chcou pomáhat, takže ono to jde, jde to pomaličku. No. Jako nemohli jsme si dovolit udělat koncert na Václaváku. Jo. Hnedka v únoru nebo v březnu, nebo kdy to bylo, mohl jsem si tak možná sednout na zastávku a zpívat tam, ale to by ještě víc lidí. Ale jo, o tom to, to, je, to, je, všechno o tom. Jo, že někde ten, ten začátek, my začínáme z nuly, momentálně jsme teda Říkám v mínusu, jako my jsme jako organizace v mínusu, jsme v plusu, něco se daří, ale máme možnost třeba, jak jste tady měli děvčata z Giftu z Olomouce, tak s nimi jsme spojeni, na ně jsme napojeni na Gift, jde to nákupem. Lidi nakupují přes e-shopy, není nic jednoduššího, než přes ten Gift si tam zakliknout, prostě pomáhám, Ukrajiny, Moravský nadační fond, hotovo vyřešeno. Já přes tu aplikaci nakupuju všechno a vlastně svým způsobem zase přispívám sám na sebe. Jo, takže i těma nákupama, jo, to je třeba perfektní věc, dá se uh, přímo na naše transparentní účty, které máme na stránkách. Uh, máme dva, proto aby v tom nebyl, jednak je to teda ze zákona, a potom, aby v tom nebyl chaos, aby lidi věděli. Když chcou přispět na nějakou ne konkrétní věc, ale na konkrétní pomoc, třeba nákup těch elektrocentrál zdravotnického materiálu, tak můžou přispět na hlavní účet. Pokud chtějí přispět na fungování toho fondu, což je vlastně gro toho je ta doprava teď momentálně, tak máme správní účet. Jo, a uvidí transparentně, a když pojedu kdekoliv na první benzínku, jestli na Ukrajině nebo na Slovensku, u nás v Česku, koupím si tam nějaké množství pohonek, mont nebo zaplatím dálniční poplatek, tak to všichni uvidí na transparentním účtu. Ne, že to konkrétně z něčí platby bylo hrazeno, ale že prostě ty peníze odešly konkrétně cíleně na to, že to nebylo prostě koupil jsem si karton cigaret nebo svezl jsem se po Praze taxikem. Jo, je to konkrétně na jednu věc. A snažíme se taky a daří se to díky přispívatelům, těm organizacím, které přispívají nebo firmy, materiálně. Uh, jsou schopni, ochotní, když už něco přispějí, tak to ještě u sebe ve skladu o to zakopávají dva měsíce, než pan Vodřáček pojede kolem na Ukrajinu naloží to a odveze to. Což je taky docela pomoc, protože jsou někteří, odvezte si to hned a jeďte tam 150 km a 150 km zase zpátky, to už jsme na třech stech, že jak jsem říkal 10 mm. korun, to už máte tři tisícovky, jo, a jsou některé firmy ochotné i v nedělu, teď jsem to domlouval, já tam v nedělu přijdu vám otevřít sklád, doložíte si ten zbytek. To no, není problém. Takže i to je pomoc, jo? Ne, že prostě já tam musím přijet v pondělí, ale jdu kolem v neděli večer, tak no, není problém. Jo? i tohle to jde. Je to jedno z mála. No, zase se budeme vracet zpátky k té hnusné ekonomice, k těm hnusným penězům. Prostě bez nich to není. Ale o tom to je. Bohužel. Vy jste nadační fond, Moravský nadační fond For Ukrajine založil ještě v době, kdy válka na Ukrajině nebo agrese na Ukrajině nebyla. Vy jste se věnoval Doněcké a Luhanské oblasti. Máte představu, když skončí agrese? Jestli budete v té činnosti dál pokračovat, jestli těm lidem budete pomáhat. No, muset, no, muset, nemusíme samozřejmě, ale budeme jim pomáhat. jako samozřejmě. s obnovou. Minimálně. S obnovou, ano, minimálně, no, minimálně. Ano, s tou obnovou. Ti ty lidi stejně nemají teďka mít, ono snad dostane někdo rozum a v momentě, kdy, teda, jak se říká, zdochně Putin, tak je nepoženou zpátky na Ukrajinu, že tady dostanou tu nějakou dočasnou ochranu na dobu, než se dá trošku ta Ukrajina dohromady. My se tam snažíme s některýma výrobcema, nemůžeme do toho třeba přímo zasahovat, ale tak trošku to popostrčit, už je to jejich věc. Nějaké modulární domky a tady tyhle ty věci se tam snažíme už teď jak to dopadá, nevím, zkusím si to zjistit. My bohužel jako fond v tom nemůžeme figurovat. Musí tam být přímá návaznost, ale snažíme se o tohleto. Těm lidem bude potřeba pomoct dlouho. Oni jsou pracovití Ukrajinci, vynalézaví, to neříkám, že ne, ale je to roztřískaná země, protože vidíme, že když to nejde dobit, tak to jde rozbit. No, ta, a o to se tam Rusáci teď momentálně snaží. Takže tam to bude splundrovaná, spálená zem, kde nejdřív se to bude muset uklidit a potom začít znova. A co vím, tak s plno Ukrajincema, co se bavím, co teď byli za mnou na návštěvě s nějakým materiálem, tak uh, říkali, že v momentě, kdy to půjde, tak tady nezůstanou ani pět minut. Nechcou být na obtíž. Já říkám, že nezavazíte tady, já jsem rád za normální. Vy máte lidi. ubytované nějaké? Nemám je ubytované, kdyby bylo potřeba, to taky není problém. Už momentálně mám nějakou kapacitu u sebe, ale co jsou to třeba mají ubytování, jsou i z jiných zemí přišli. Jeden přijel z Dánska dokonce. Jo, a říkal taky já prostě chci zpátky na moře, jezdí z lodí a chce zpátky na Ukrajinu, ale až tam bude klid. A budeme no. doufat, že to brzy nastane. Pane Dvořáčku, já moc děkuji, že jste přijal pozvání do pořadu neziskovky. Držím vám palce. Děláte sloní práci, tak ať se vám daří, ať máte přispěvatele, a ať se o vás ví, a můžete na Ukrajině dál pomáhat. A snad se tady třeba ještě někdy uvidíme. Já doufám, že se uvidíme. vám děkuji za pozvání a Nemáte brzo tak. třeba v třeba Ano, přesně tak. A vy, milí posluchači, se můžete těšit opět na další díl pořadu Neziskovky. Příští pondělí od 20 hodin na vlnách Rádia a aplaus. zeskovki